Dobrý den, právě se nacházíme na plzeňském sídlišti Zadní Skvrňany, které pro váš život nabízí veškerý komfort a servis. Právě v tomto domě mám pro vás v nabídce pěkný útulný byt 2+1. Zvu vás na prohlídku. Tak co na to říkáte? Velkou výhodou je, že byt si můžete rekonstruovat přesně podle svých představ. Skvělá je i poloha bytu, protože za domem je mateřská školka. Kousek od ní jsou dvě základní školy. Jedna z nich je waldorfská, druhá je sportovní. Komfort doplňují tři supermarkety, Albert, Penny a Lidl, například i poliklinika. Výbornou dopravní dostupnost zajišťuje autobus, tramvaj a nebo v pěší vzdálenosti je i zastávka vlaku. Pokud jste zvědaví, zavolejte si o prohlídku. Ráda vás tady provedu.